Chcete to máš? Já mi to, jestli jsi pro nás zloděj. Takhle doma známkama, to není tak složitý o toho starovně. Já si nemůžu dovolit nějaký elektrický zařízení poplašný. No, se na tebe podívej, no. Ty tě pustili. No, za slušný chování, ne? Chceš 6 měsíců venku a teď jsi za mnou přišel? No, jel jsem jít trošku do Kalifornie, třeba pálit. Co je tohleto? 10 000 německých marek. Co to je? To jsou normální akcie. To se nedá vystupovat. Ty jsi to ukrad? Ne. Ale mě to nezajímá, já to nechci poslouchat. To nepřipadá, wow. Jsem prostě rád, že tě vidím. Mě se po tebe taky stýskalo. A co jsi dělal v Kalifornii?